Takže ahoj, ahoj, takže znova spouštíme náš svět. Nic jsem neudělal, offscreen zavedu možná až tak za další 2 díly. Uvidíme, jak se to bude všechno. Teď mi došla slova, nevadí. Tak, teď v tomhle partu bych si chtěl dostavit svůj plánovaný domeček, takže asi začneme. Potřebujeme místo, tak. Proč to dělám tak blbě? No, to bylo trošku fail. Tak, teďka začnu. A si dám něčím dlouho, co to tolik nelaguje. No, akorát mi to vyšlo. Super. Tak, další dřeva. A tady mi jedna řada chybí. Ach jo. Asi si neudělal tu lopatu. Vykopu ručně. Nevadí. Tak. Nevím, proč se tolik laguje. Tak. Akorát. Výborně, super. No, postav se. Asi se za chvilku budu muset zajít po to sklo. O, epický lag. Nevím, proč se mi to teďka tak laguje. Tak. Tady. Dáme si ho souměrný, hezky. Tak. Teď už potřebuju to sklo. Ne. Ani se nechce do domečku. Nevadí. Zajdu si pro sklo. A moji věrní hlídači. Tak. No, 30 by mohlo zatím stačit, myslím. Vidíme, kolik toho postavím za těch 15 minut. Čas už si teďka hlídám. A ty potom nemusíte se na to dívat, když to bude rozdělené do 2 partů. Tak, máme si vlnu, to mám 4 ty růžové. Dáme jim to na stranu. Tak. Tak. Hop. Tak. Super. Hop. Tak, za chvilku možná mít první patro hotové. No, když nevím, jestli mi vyjde wood, normální. Musí. Se sklo. Dám rovnou tady. Ne, tady, sakra. Tak. Co to nějak laguje? Nevím. Tak si radši dám semlou trochu. Já jsem si to tam nepostavil. To byl další fail. Nevadí. Tak. To dostavím. No. Tak normální dřeva mi zdá se, že nevyjde. No. Fail. Up. Tak. Jo, tady mi to vyjde. Akorát, super. Si z toho můžeme udělat normální dřevo. Tady udělám nový crafting table. Se mi nechce chodit ten starý. Tak. Uděláme
Dáme si 2 dveře. Jedny. Druhé. Jak se tak dívám na hodiny, tak skoro 5 minut máme za sebou už. To zase utíká hrozně rychle. O, epické lagy. Tak, myslím, že už to je celkem... No není, tak si jdem zase malou trochu. Tak, dáme si 4 schody. Posuneme hlavičky. Tady. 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 Si nejsem jistý. Tady. Tady, dobře. Zase trochu mlhy. Tak. Uděláme si první patro. To už je vlastně taková půda jakoby. A tady vlastně využiju nejvíce toho skla. Počkejte, až to bude hotové. Mám v plánu to stihnout do těch 15 minut, tak uvidíme. Jestli to stihnu. Tak. Jo. Vypadá to dobře. Zatím. Se trochu mohli. Se tady nelaguje. Šel, super. Tak, no. Výborně, zbylo mi jedno sklo. Takže... Ach jo, musíme si zajít pro sklo. Už to rozmyslím tarče. A to vypadá, že mi stihne ještě noc. To já bych teda nechtěl chytnout noc. Ne, jeden tarčík mi chybí. Oh. Chci spadnout. Ano. Tak si odsad ten tarčík vezmu, tady ne, ať mám. Ten tarčík si vezmu jeden odsad. Když tady mám. Tak. To jsem tady toho zanechal. Tu provoz. Sakra, jsem zamatal jazyk, pardon. Promiň, pejsku. Sedni. Tu provizorní jeskyni nebo skrýš. Tady asi nechám. Pozor. A zavřu. Tak. Ne, bude noc. Sakra. Takže to asi nedostavím, no. Že se hezky prospím, a pak to asi nedostavím. Tady třeba. Zavřu se. Hezky rychle se prospím, vezmu si to upravím. Tak. Jeden torčík mi tady schází. Hop. Výborně. A jdeme si to hezky dostavět. Ne, za chvilku bude 15 minut, to je limit. A já to chci všechno stihnout. Musím spěchat. Tak, sklo, jak se zdá, mi vyšlo. Wooden planky mi vyjdou, myslím. Ještě mám v inventáři další, takže by to neměl být problém. Tak. Hop, hop. Šup, šup. Šup. Tak. To samé na druhé straně. Tak. O, víc to vlastně trošku kouslo. Asi si udělám torče, nebo jak dodělám tu střechu, tak tady budu mít tmu. Když teď je světlo, takže přes to sklo by to nemělo jít moc poznat. Hezky, to bude jenom 6. Jo, dřeva mi vydal. Ale ne, už jenom 6 minut, no 15 minutového limitu. Stíhám zatím skvěle. Tak, no, hned se to trochu zatemnilo. Tady dám další torče. Ne, tak si musím dělat nové styky. Tak, 32. Wow. No, udělal jsem všechno. Tak,
stačí. Já nemám podlahu. Oh. Nevadí. Si uděláme ještě jednu postel. Na podlahu mi už asi nevyjde dřevo, takže ještě asi půjdu trochu natěžit. Tady dáme postelky, kde budeme spát. Kde mi zmizlo to dřevo tady. Nebo že bych udělal z cobblestone. No. Vidíme, jak to bude vypadat. Tak, zkusíme naplnit toho cobblestone. Jak to bude vypadat? No. No. Nevím. Nevím, aby se mi to nezlíbilo z toho dřeva. Tak to uděláme z dřeva. No teď to můžu střídat. Kámen dřevo. Ne, udělám to normálně, kámen z dřeva. To snad nevadí. Dřevo je ve světě snad nejvíc, no kamene je nejvíc. Z kamenu si potom někdy časem můžeme udělat nějaký takový hrad. Zajímavý zvuk, ten jsem ještě snad neslyšel. Tak, no, dřevo mi navídou. Nevadí, odkutáme nové. Za tenhle part už to asi nestihnu. What? Co je za buk? To je nějaký epický buk. To se myslím ještě nestalo. Sorry za ty... Ne, to jsem nechtěl. Sorry za ty lagy. No, tak trochu to dřeva mi pochybilo. Nevadí. Tak se ještě hodnem rychle. Zajdeme na kotát, to stihnu. Hodnem. Tak dřeva by mohlo stačit. Rychle spěchej. Lagy. Ne. No, výborně. Pod domečky máme jeskyni. Takže až nebudu hrát na Peaceful, tak to bude velice zajímavé. Ježiš, to jsem si teď vybral místo pro domeček. Tady. Crafting table potom dám jinam. A dřevo mi krásně vyšlo. Výborně. Tak jsem si to představoval. Uděláme si tyčinky, nebo listiky. 12 jich uděláme. Cobblestone máme dost. Uděláme pár pecí. Tak, ještě si uděláme nějaké... Ne, to už kašlu. Tak. Jeden crafting table. Lagy. Tady ten vlastně zničím. Udělám si takový krásný interiér. Tak, a domeček je hotov. Já se s váma loučím, zatím čau, u dalšího partu. Čau.